nebudu dělat nějaký intro na YouTube, prostě vole, teďka jsem zapl nahrávání, zároveň streamu, budou streamy hodně často, takže mrkni, čekuj YouTube, díky. Tak, vidíš, to bylo na YouTube už tohle, jakoby, jestli to vidíš na streamu, tak vole, to vidíš na streamu, jestli to vidíš na YouTube, tak to je na YouTube, jakoby jo. Dobrý, já jsem trošku úplně, no vy víte, co, jak mi je. Je mi super, ale zároveň... No nic, kámo. Cože? Cože? Kámo, Dragon 5005, absolutně nevím, co si brácho teďka zajebal. Na co bych měl odpovědět, jako, nebo? Zdarnopy, serus. Já jsem slušnej, brácho, nebo co? Tady je 15 lidí. Co tady děláte, vole vy? Okurky, kámo, co jste tady? Proč, co tady děláte, kámo, vůbec? To nechápu třeba. No nic, Vaktis, kámo, track Vaktis. Čau, Nopi, tady máš můj track Hitman. Jo, dám si pustit Hitmana, bracho. Čekaj, já to otevřu YouTube asi. S apkou Vinted utratíš míň a dostaneš... Hele, pravda, jako, mám tam, mám boty od, vole, Vintedu, ale za 1500 mám Air Force, kámo, jsem si koupil. Jsou reaktivy, ale jsou pěkný, jak smrt. No, kámo. Mohl bych se tady nějak nastavit, až je to nastavení, víš co. Se různo pičal, bro, hodně jak se nebo byla z parkoviště. No. Ještě nevím, víš co, ještě mám před sebou nějaký tracky, takže teďka jsem začal, víš co, odpočívajme všichni. Najdejte si něco dobrýho k papu, klidně. Donejte v popisu. Ne, já ne. Mě asi ani nefungují alerty, kámo, takže... Nevím. Serte na to. Takže, Hitman. Feed Casvex Games. To je vole nějaký Minecraftí song, nebo proč týpek má takový jméno, kurva. Co či je? No jo. Dobrý beat, kdo dělá produkce, nevím. Ale... Už vím. Píčo, cítím se jak Hitman, když kelem beaty než živo nahraju track. Potom padá zjištěn kouzanej svět, něm já plavu pořád v jeden stavu. Asi moje hlava potřebuje nápravu. Teď řeším sebe, řeším biznise, hudba mi produkuje love. Já píšu vyjebaný dopisy. Kamo. Nevím proč zase... Ale nechám to dohrát, pak se k tomu vyjádřím. Sebe děláš gangstra, i když bez gangu neuděláš ani píču. Pošleš na mě lidi a myslíš, že se poseru. Nereu si na gangstra, mám piči. Učoval jsem lidem love, který mě podělali. Teď co mi uprdele mrdám, že kdy jedu solo, všichni to ví, všichni to ví. Mluvíš píčoviny, přitom si falešnej, jak tému nebudu tvůj bro. Všechno má svoji cenu, tání do prdele. Hele. OK, vyjádřím se teď. Ono to tam chybí, vole, tomu flow, vole, to seká, jakoby, a jak kdyby se sekalo, vole, víš, jak kdyby měl lagy, nebo jak kdyby byl v letadle, jakoby, ta flow mi připadá taková, vole, úplně, kámo, víš co, já nejsem úplně, vole, profík, vole, jo, ale... Ani do prdele nepatříš. Je to, jak kdyby to čet, kámo, zní to. Na repsenu, měl bys dostat odměnu za kokota roku. To by měl. Už mám třetí. Asi bych měl dostat třetí sešku kokot roku, kámo. Vedle sedí Hitman, tohle track se daří. Ej, jestli neslyšíš ten vibe, dojdi si k lékaři. Tvoje hou je tak... Tak asi jdu doktora Hitu potom. Kod, že z toho celá hoří, Hitman zachrání. Ona se do jeho života ponoří. Vraždíme každej drill, který máme pod rukou. Jsi slepej, bracho, měl bys začít myslet hlavou. V
když nás něco nebaví. Jdeme za zábavou jinou, když nás všechno omrzí. Letíme za hudbou, uvítáme novinky, je nás to nesmí srát. Na styl hitmana, to musí za něco stát. Pokud... Hele, pokračujte, víš co, je to dobrý, víš co, jakoby... Hele, slyšel jsem horší věci, co jsem měl na mailu už, jakoby, popravdě, takže, jakoby, víš co... Péro, prostě. Lukáš Spančok, další tady. Reakce, čus G, už jsem nějaký ten opátek na té reakce, jsem zvědavý, jak se ti moje věci bude líbit. Doufám, že chytneš vibe. Budeš mi poslat cover toho tracku, prostě zvlášť, víš co, jakoby. Jako pěkný cover, vole, ale jakoby... No, nevím, bude jsi mi poslat cover prostě, víš co, a za... OK. Vychcaný se to mne. Jo, to zní jako kraut, kámo, hodně lidí vychcaný. Okay. Hele, chat, co si myslíte, vole? Jednička po píči, dvojka, co to kurva? Streamuju na YouTube, by the way. Pro YouTube, jakoby, takhle to říkám. Ale tohle to je banger, kámo. Děla ze mě šlechtice, exotika miluju, stědný tanečnice. Nevím, co mi je, ani těla si pouště měry. V tom nejnižším bodě, na ten to jsem stejně rád. To, co má na sebe, rapi, to není vitamín. Už nejsem malá mrka, celý život je cený. Nevím, jestli jsem to flow někde slyšel. Víš co? Zároveň. A už oblíkám armor. Vyřeším to dobrý jako jsem jako Thor, píčo, vrčím jako Thor. Nedělej, že nevíš, bys to plný otvor. Já nevím, co mi je a do těla si pouštím jedy. V tom nejnižším bodě, na tebe jsem stejně ready. Nevím, co mi je a do těla si pouštím jedy. V tom nejnižším bodě, na tebe. Jak nejde zvuk, more, koho jedeš? Musí jet zvuk. Cti jeve, borec. Bacho, tobě nejde zvuk. Koho? To, co mám u sebe, pičo, není vitamín. Už nejsem malá mrka, celý život vykaný. Můj rap je tvrdý, tak jako když přijde ty džip. Napíšu řádek, vystřelím a tebe trafíš šip. To, co mám u sebe, pičo, není vitamín. Už nejsem malá mrka, celý život vykaný. Můj rap je tvrdý, tak jako když přijde ty džip. Napíšu řádek, vystřelím a tebe trafíš šip. To, co mám u sebe, pičo, není vitamín. Ale jako banger, jako. Už je to moc dlouhý, už mě to vysírá, je to dlouhý. Jako ono je to dobrý, ale sereme to už, jako. Já to nemyslím zle, ale tak to je prostě, vole. Mi přijde, že ten refrén je tam hodně často. A nebo jsem tak zhulenej, že ho slyším už v hlavě, vole. Ale to je blbost, víš to, takže... Už nejsem malá mrka, celý život vycený. Můj rap je tvrdý, tak jako když přijede tě džip. Napíšu zádek, vystřelím a... Hele, baví mě to, bracho. Shoutout crowd, vole, jako dávám like, kos. Crowd vychcený, kdyby někdo chtěl si pouštět po večerech, tak víš to, pohodě, jako za mě je v klidu. Arky Official. Bude poslal jenom link. Arky Drill 2. OK, tohle má 1200 slednutí, víš co, nějaký reakce nemají moje ani to, takže by to mohlo být dobrý. Kolik to má minut? 2 minuty 28 a to předtím mělo taky nějak tak.
Já mám opožděný stream trošku, ale tak to nevím. V noci svietím ako hviezda, pozerám na nebo a na nohách Air Force One. Pocity chladné ulice, ľadový gec po vreckách. Občas si z ramenou pozerám a či tam nie sú. Everyday hustle mood, chceli ma dostať, slúbil som im, že budem ich postrach. Noci ten vesmír postrádam, ďalke uvidím, niečo sa mi nezdá. Zas chce si ma zobrať, alebo ma obchádza, alebo tam len postáva. Cítim chladný dotyk, I see. Žijem ten skurvený life, dark set mami. A vidím len čierno, dlho som necítil šťastie, necítil strach, bolesť. Ja tak sa občas cítim fakt dead, stále som dole, videl som schody, po nich som vyšiel, stále boli nižšie dotmy, prosím, prosím, triple stick predo... Kámo, jako... Jako... Baví mě tanc pod tom vlaku, kámo, docela. Pocit prázdnoty, v zrkadle odraz, nebol fakt boj. Doteraz pamätám na ten pohľad do tmy, prázdny pohľad z očí. A čo mi povieš teraz, boj? Som tak ďaleko, nie si mi blízky, nehovor mi bro, musíš byť bowler alebo real, vlastne nie si gold, ha. Oni sú pussy boys a vlastne nie sú gold, ha. Oni sú pussy boys. V noci svietim ako hviezda, pozerám na nebo, na nohách Air Force. Pocity chladné ulice, ľadový gec po vreckách. Občas si z ramenou pozerám a či tam nie sú. Oni sa na silu snažia byť real, preto som prišiel vykyliť ich, stále som real. Hustle, plné kapsy, grestam, keď sa točí z miesta, dobrý, na ktoré nerad chodíš. Ja som tam 24-7 točil cash. Arky bože môj, kedy už zastaneš? A neviem asi nikdy, lebo som demo, tak toto cítim, nie som broke boy. Oni si myslia, že to nezvládam, keď príde si po mňa, nechám sa zobrať, nech ma unáša. Zajímavý. Zajímavý. Zajímavý jako. A není to špatný, dávám like. Je tam nějaká snaha, víš co, už je tam nějaká, už je to klip prostě. A klip nemám. Nevím, kdo mi natočí klip, kámo. Pohodě, bracho. Samuel Spišiak. Sam Nope, pošle můj první ještě nevydaný track, budeme rád za feedback, nech se daří. První track. Bracho. Připravte si baseballky, tohle bude heavy a budeme se mlátit. Mošpitu. Prečo by som mal byť na sílu, trapper, ale neho... Špatný vibe na těch adlibs. Tak je to mrdák si... Hele jo, no. Pravda. Hovorím, že som nikdy nebol v trepe, bro. O tebe vedia všetci, že si pepper. Moje bar skupu jak Jordan 1. Vojdem ti do hlavy tak, že nenájdeš bro sever. Môj las je super clever, bro. Mona Lisa, ja chcem ísť úplne iný level. Iný Co ti jebe, to je jeho první track? Iný level, prečo by som sa mal prispôsobiť vám, ha? Veď šaše, všetko si spravím sám. Ja sa so slovami rád hrám a do bytu ich jak pucu naskadám, ha? The fuck? Za mnou vyposílám můj první ještě nevydaný track. Prečo by som ti mal násilu vraveť, bro? Ty nevieš, kde s kým si, iba na oko. Ja chcem stúpať jak dym, stigy Marlboro. Moje pravy ja pozná, len málo kto. Dávam strelu, dávam bod. Raz na krkoch, zuboch bude gold, ha? Pozor na mňa, dávaj god. Ja sa špelhám poli, ja nechcem sa vyšpelhať na brachu až na hrod, ha? Bacho, dobrý. Jako jestli tohle to by první track, tak jako držím píču těžce, ba. Na hrod, ha? Prečo by som mal byť na sílu, trapper, ale nehovorím, že som nikdy ne... Jasný, ale na to, aby si skopíroval flow, a když to chceš udělat do prvního tracku, tak je to dobrý track. Protože už takhle na začátku pochopíš, jak vlastně to funguje, víš co. On ten rap se dá prostě studovat jak svině, jakoby. V nějakým... Fakt jako, když se do toho zažereš, tak... Jebnou, kurva.
Tady se to seklo, nevím proč. Ale každopádně banger jak svině, kámo. Že pokračuju, what the fuck, kámo. Jestli tohle tvůj první track, tak já jsem magor, kámo. Trošku něco jiného než normálně, haha. OK. Tohle je Helon. Helon, vole, má docela, bracho, jiný level rapu. Helon je zabiják jak svině za mě. Víš co, 24 tisíc lednutí. Helon je za mě jako zajímavý týpek, je to Čech, co rapuje anglicky, nebo rapuje, uvidíme. Pochopíte to, jsem zvědavý. Sad bitch, co to má. Sometimes I'm a bitch awake to my candies. Taking blades in your head, tipping about with my baby. She better go for a hell of a guy for the same drop. She a misfit rapper, don't fall with my bitch. Oh, but take out the take. I got a hundred other bitches that are licking like a leg. I'm a stupid little ghost. Pikachu, what's up? Jakoby absolutně mu nerozumím, víš co, ale brz dělá. Já neumím udělat ten hlas, kámo. Takový ten... Já jsem dobej bíč, jo. Víš co? Protože dělá borec z takovýhle jakoby type shit a je to zajímavý. So I whisper in the ear, know I get a better city. So I'm in the hall when the mattress. Now shit is going crazy, screaming that a bliss. So you gotta shut it. Ale víš co, týpek už má fanbase, jakoby, ten týpek. Got busy, I'm up on my kid and I'm all fucking Tommy, yeah. Wanna see you dance and I'm all fucking Molly. Kámo, je to zajímavé. Zajímavé, hele, když se podívá na týpka důkladněji, tak jeho nejpopulárnější track, jo. OK, má tady tracky před měsícem, to nemá, víš co, views, ale jakoby na Spotify, víš co, asi bude mít něco. Helon. Čekaj, kde to je? Já vím, že tady měl právě Bangarx vydání. Ne, tam neukazují ty. Piču, co to bylo za track, kámo? Víš co, hlavně borec má úplně dobrý nickname, jako Helon, víš co? Jakože Bones Vibes, to byla ani ne, kámo, spíš... Něco mezi Ghostmanem a Korpsem bych to dal. Nebo spíš Korps, vole, jako, no, něco takovýho, kámo. Jakoby, bad bitch, víš co. Tady má, vole, 90 tisíc, víš co. Což jakoby, kámo, beefy. Popiči, víš co. Možná i Staša, jestli znáte. Že, děkuju za 50 korun na superchat. Posledně ten mail, tak na to koukni posky, ano. Jako jo, borec je zabiják, víš co. Pustím si teda mail, přeskočím. Pičo, teďka tady přišlo hrozně moc mailů, kámo, co mám, víš co. Máme tady track Hermy.
Šimon. Scarlet Ghost, man. Scarlet spíš má scream rap, tohle je takový ponurý, kámo. Pičo, a to je Čech, jo? Jo. Já jako nevím, kdy Nintendo vyjde album, nejsem Nintendo jakoby, ale těším se. A já přemýšlím nad textem, všetky oči na mě hned co projdu tím městem. Oni střílej to western, já to střílim blastem. Nemyslím tím fetem, myslím ty bary. Nejsem arrogantní zmrt, jen jsem si do majku prd. A znělo to dobře jenom protože je to vše true. Jak jsem řekl, my jsme cool, my jsme přešli prd. Ale ten tune zní hrozně dobře do píče. Kou řeku, vyděláte rap more, já mám z rapu děku. Mi přeplo, mám horečku teplo, zasínal světlo, nevím kam to vedlo. Zase cu vedro, v těle mám temno, uvězený sektor, hlasy říkaj zdej to. Věci co neznaj, sami jsou v temnotě, sami se hledaj. Na konci světa se zmátaj z čedar, jau. Věznej kouř, dechuju, myšlenky jedou, ou, ou, ou. Ten, kdo je real, toho vemu tam sebou, ou, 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 ou. Vidím to... Ok, wow, wow, dobrej. Take, jak se... Džungli liány šutek kvetou, ou, ou, ou. Oni jsou mimo, oni se furt pletou, ou, ou, ou. To je dobrý výsledek. Je to dobrý. Je to tu zase, zas beru fix, to bars, já zaberu víc flow mocná. Si ti nevídu stříc, necouvám, furt si dopředu jít nepočkám. Už řeším ten deal, posouvám, to jen dopředu G a vždycky byl street. More fakt vždycky byl street. Už nesmíme čekat, musíme dávat ven strach jak úskoku padákem. Zapím panákem, házím šuriken a padám ven, ale dost. Teď nemysli na to, teď tu jen zvedám ten drillový prapor. Na beatu magor, tvojeho poslušná po každý přinese aport. Bass jede tu teď dál, her mi to ničí, věc běžná. Flow na beatu vždycky je přesná, bouchne to, tak běž dál. A ne, nikdy se nevzdám, dávám pozdravit děvkám. Kapuce, becem ty panice, lidi to nechápou, proto jsou v panice. Můj freestyle je navždy už tradice, vy jste... Oh shit, tohle je lid, kámo. Lidi to nechápou, proto jsou v panice. Můj freestyle je navždy už tradice, vy jste světý more jak silnice. Fuj, takovej nejsem man, já dostal jsem tenhle dar, proto nic nehledám, jo. Freestyle můj obor, tady stavím ten tábor, jedu zas další závod, v hlavě bás, protože se mi každou noc o nich fakt zdálo. Ledová flow, to nechápeš, kámo, zase tu sedím a vidím jen monitor, hodí mi mic, plníme koridor, heavy flow, musíš mít povinnou, ha. Po piči, dobrý smrt, dobrý smrt. Dobrý je to. Sedím. Tohle mi bavilo, kámo. Shoutout. Random, hele, randomé, pustím si tě, víš co. Když už jsem tě skipnul, kámo. Eva, vole, zdarma. Eva Farná, samozřejmě. Night Cruise. Tohle je beat nebo track? Zdíme. Jako David Luv, zabijíme taky zdravý jméno, tak čus. Zarepovat líp, tak to si zkus, Noční Night Cruise, bráníme rap jako David Luiz. Zabijíme taky zdravý jméno, tak čuj zarepovat líp. Tak to si zkus, Sauta regle, prostě rap jede trojka. Občas brok mron, jde tam dát bojka. Kámo už jedníčka a hned dvojka. Hvězdy nad náma svítí jako světla golfa. Lítám jako sojka, ty smrdí jak to dojka. Kámo jak se tváří, zinu si snad brouka. Sleduj jak nějaký člověk divně se kouká. Sero černý nechte, tak odtud vítr fouká. Nehrotím tě, teď jedu s chábřem v káře. Bavíme se o tom, jak ten druhej má se. Taky o tom, co nás sralo, klasika však práce. Snažíme si dělat se dřím se něčím stát se. Mám potřebu, jak jakože potřebu. Potřebu mít auto od kol až po střechu. Jedu nás potřebu, takže nám benzinku nezapomeň zaplatit, říkám ne asi ty postřehu. Bang, zatímco dopisuju text, kam už startuje a bude tu hned. Klidně pustím ten rozepsaný track, aby
abych viděl tu kritiku, abych jí slyšel back. Já zatímco dopisuju text, kámoš už startuje a bude tu hned. Klidně pustím ten rozepsaný track, abych viděl tu kritiku, abych jí slyšel back. Jedeme na random party, kde mě láká nějaká holka na swerty. A potkáváme tam různé party, které se došly bavit a nesedí doma tak jako ty. Tak jako ty, tak jako ty, tak vstávej a přijeď za náma hned taky. A pojeď si s náma užij ty časy, kde tě sousedi nezmrdají za ty basy. Za ty basy. Ale to takový, chybí tomu energie docela. Nevím, jak to feelujete vy, ale mě k tomu chybí energie. Ale jen, že to dobrý, kam energie a byl by to fajn, víš co. That's my názor. Takže tak. Hele, se jdem dolů trošku, já mám tady víc věcí. Plus baby, muzik dělám asi 2 roky a mix master si dělám sám. Okej. Okay. 2 roky, ale nevím, já to dělám dlouho, víš co, už já to dělám 4 roky, asi 5 let, nějak tak. Ale, Balenci, track. Zajímavý, ale není to úplně pro mě, ale to není to špatný, co? Nejsi tak moc basic, nechoď, že si máš na sobě blazery. Penklení nespět, já nefluji se tvojen hod. Píše mi zas tvoje fotka, píše mi tvá fot. Že jsem tak pěkný kluk, to není nic novýho. Kdybáš ale kluka, bitch, já nemám na to. Ale to dobrý, zvuk není špatný. Hele, je to dobrý, je to chytlavý docela. Not bad, not bad. Track, čus, posílám track od mýho kámoše. Dobrý, tak... Okay. Zdravé bydlení a hodnotnější domov se střešnými. Neposlal kámoš, ale dobrý. Pusím to obrát. Nevím, co udělám, nevím, 100k, vyhulím je. Tak. Karneval. Zajímavý cover. Zajímavý cover. To co chci, budu mít, chce to víc, to se ví. To co chci, budu mít, to co chceš, budeš mít. To co chci, budu mít, za zádama pravý tíž. To co chci, budu mít, je to cash. To co chci, budu mít, chce to víc, to se ví. To co chci, budu mít, to co chceš, budeš mít. To co chci, budu mít, za zádama pravý tíž. To co chci, budu mít, je to cash. To co chci, budu mít, chce to víc, to se ví. Heavy smoke, zatím cesta není easy, není rovná jako slow. Chtěl bych heavy chain a do kapsy heavy stack. Asi je už čas na... Vymýšlel jsem někdy, že bych šel do rapu. Chámo, chtěl jsem tenhle rok, co byl, jsem to chtěl udělat. Nakonec jsem to neodeslal. Ale... Byl jsem docela jakoby na houbách, takže... Jsem to jako natočil, ale byl jsem na houbách, takže jakoby to nebylo úplně dobrý video a nestihl jsem to, protože to bylo asi den předtím, myslím, než se to jako uzavřelo, víš co. Změnu prozatím to nechám bé. Ale nevím, kámo, ještě si nevěřím natolik, abych šel do vrpu, jako je to, já to nemám špatný, ale
Vím, že to má mouchy ještě trošku. Každý den je venku karneval. Každý den je venku karneval. Každý den je venku karneval. To, co dělám, by si fakt nedal. Každý den je venku karneval. Víš, že jsi prodal, nic si neprodal. To, co chci, budu mít, chce to víc, to se ví. To, co chce, budu mít, to, co chceš, budeš mít. To, co chci, budu mít, za zadama pravičí. To, co chci, budu mít, mě to cash. Ale klidně bych tam z prdele šel, jako asi. V nohách naběhaný kilometry, zatímco sedíš doma, už se nehodlám vracet a o víkendu koma. Za sebou ty pravý, píčo, my jdeme zola, zrazy o půlnoci, my jedeme do kola. Fialový světlo ve studiu svítí na mě, píšu track, se mnou bro, procházíme zaplivaný ulice. A ty nevíš, co je trap, a ty nevíš, co je swag. Nové drip a nová flow, pořád ten stejný bro. Nové drip a nová flow, pořád ten stejný blok. Hele, nej to špatný. Drip a nová flow, stejně vracím se tam. I kdybych neměl nic, tak je za mnou píčo klan, píčo klan. Nevím, nevím, ne, úplně mi to nic, jakoby ne to. Ne, vrazilo mi to, jakoby, když to péro do huby, že bych si řekl, jo, tohle je dobrý péro. Myslím tu hudbu, nemyslím péro, ale chápeme se. OK. Čau, tady je moje songa na reagu od věci od vás. Mám toho hrozně moc a dělám hrozně moc sound, takže jsem ti poslal to, co teď nejvíc vibuju. To je jako von? Čekaj, já jsem to nepochopil. To si to je von. Zně karty, kámo, trošku. Nevím, no. Jako je to dobrý, já neříkám, že to ne, ale není to moc úplně, že je to dobrý, je to zajímavý, takhle. Serus bro, taky posílám jako svůj tvorbu na reakci, kdyby se ti chtělo, vše to mám na Spotify, ale asi pro tebe bude přenější SoundCloud link. Tohle je nejnovější věc, taky ten Ken Carson. Tady je takovej love song, tak pustím si Kena Carsona asi než love song. Jít, jít, no tak sorry vole. Tak kámo, tak sorry vole, tak. Mám roztrhaný křídla, ona na to zíjá, je uzavřený kruh. Kámo, já to taky nemusím, jako od Playboy Carty ho mám rád, kámo, type shit je dobrý, víš, jakoby, Playboy Carty je dobrý, ale, nevím, moc mi to úplně nechytá mi to. Máš zakázaný vstup, se prosit nebudu, vezmu si to do hňovu, mám roztrhaný křídla. Je uzavřený kruh, máš zakázaný vstup, se prosit nebudu, vezmu si to do hrobu. Ptá se mě proč ne, odpovídám prostě, nechci bejt koště. Pověz mi co chceš, ten na krek, teče mi po ruce. Dám si na chvíli sto, tak prosím neřeš to, co se nepovedlo, je pro mě jen minulost. Kámo, nemám vibe úplně na takovýhle track, hele, není to špatný, ani si neřeknu, že to, no, víš to, jakoby, pohodě. Chci nějaký ten track, občas, ok, to už jsem slyšel, vychcaný jsem slyšel, to banger, shadow. Osa, posílám můj projekt na reakci. Okay. Nezareaguju na celý projekt, zareaguju na něco. Hej bro, chceš poradit s jobem? Jak jako? Jak to myslíš? Seš hot, když to si pustím. Kámo, ten cover je dobrý. Jestli je to on a jestli je to, tak to je dobrý cover. Co mi líbí. Spolná cesta, boj jsem za sebou, slavý hrál. Previtová, spolná cesta, boj jsem za sebou. Zase bohu slovy hra.
co starší začínám věci chápat. Paradox, začínám se věci ztrácet. Hudba drží má nad vodou město plný záplav. Yeah, yeah, yeah. Ak nechceš, tak mi cháp má. Ak tu chceš být, tak snaž se. Na srdce padla, na mraza. Pýtam se, čo je to láska. Vím iba toľko, že hudba je asi k lásky. Cítím se jak básnik, čo prekladá pre tých, čo sú naučení bác. Píšem to, jaké sú písal bajky. Vidím ten cíl, vidím ten cíl z ďalky. Vidím ten cíl z ďalky, preto píšem ďalej. Kričím rest in peace, ha, pre tú nádej. Čo umrela v každom jedno z nás. Nemám časa trápiť, mám prázdny pohár. Tak mi nalej. OK. Hele, nej to špatný. Co když to nepouštím celý, jo? Ale nevím, hele, zareagoval jsem na jednu věc projektu, na celý projekt, víš co, nechci být u jednoho týpka dlouho, prostě, já to chci nějak až to cejpá, ale tady mám docela ještě raketu toho, kam. Jimmy Ochot, reakce na vaše tracky. Město Jimmy Buzna. Vítám tě tady, jsi se kratší track, ale popíčovka, tak poslouchej skrá. Hele kámo, zdravím tě, vezu sebou hlupomy. Říkat, beru plyn, já nic kurva nemusím. Šápnu na pedál, potom jí kurva udusím. Mezi tím její SIM kartu kurva ruším. Změníme flow, abry. Tohle bude hit, píčo. Aha. Pamatuj. Let's go. Vezmu nůž, udělám dvakrát boom, more už nečum. Vezmu ser pro ty krysy fake, ty si kunda hej. Můžete mě hulit hned, nebo pod nos bude krev. Můžete mě hulit hned, ale nejsem teplej. Ale bracho, jestli tě je 15, víš co, chápu. Je to dobrý. Na to, víš co, je to dobrý. Není to špatný, vole, víš co. Na 15, kámo let, víš co, ve 20 budeš rypovat jak buch. Reakce na mě, Čus Nopi, můj nový track, to jsem viděl už. Samuel Olach, hudba. A vám se samo vystupem pod jménem Oteas. Velmi se mi páčí kvůli tato je reakce série, kde reaguješ na tvorbu. Tak jsem se rozhodl, že něco pošlem aj já. Tato písnička je o děťoch, které nemůžu za to, jako vyrastají a v chudobné hlavě kvůli jejich rodičům. Silná téma, ale doufám, že se bude páčit. Okay. Něco o mě, mám 16 rokov, hudba se věnuje asi 2 roky, všechno si robím sám okrem beatou. Jsem na to debil. Na všechny OK. Tak uvidíme. Uvidíme. Zvědavej, vole. Byl pěstěný vo velké hale, od malička život na hraně, podlaha sa pod nimi láme, naučené žít na to samé, někdy to srdce láme, od narodině naučené na stoku, nedají ti dýchat ani trochu, suradíš na to, že mají strechu, ha? Príbeh rodičo začíná nechceným oplodením, od narodění a zabudený, do roboty nabudený, kolegovia do dvoch dní porobený, dětě se narodí, je jim to jedno, strýka tam Hennessy, děťa si celý život, varí si, pere si po 10 rokoch, otco, kdeže si, vydá s tom světvaným otcom a ohratom bávkou, vidí jako sa otcou nos pije so slámkou, aj tak sa dieťa nezasere, žije ďalej, že sa majú doma dobre, im nikto nezožere, aj tak chodia s úspevom a nikto im ho neukradne, dakedy ich to ani nenapadne, že je falošný a to dieťa pomaly, ale isto niekam padne, ich hlava zaneprázdnená, myšlienky sú chaotické, práci v škole, v živote, všade je to nepraktické, ale nezabudú na seba, na svoje zdravie a pohodu od detstva, majú jednu veľkú dohodu a to dostal sa z ulice, verím, že budú vďační velice, aj keď to toho je veľa, vždy najdu cestu von z toho zpítaného uzla. Nevím, jestli to není offbeat, kámo, jako není to špatný. Dobrá tematika, to cením. Ale jednak zvuk není úplně, víš co, mua, chápu, to nemusí, to je v pohodě, víš co. Rap, nějaká flow, možná jak je tam ten beat, bych zkusil zandat do té melodie spíš. Chudoba nie je slovo, je to životný boj. Veľa ľudí nevidí svetlo na konci. Mahle zek dalej, ja som... Tunela a to je pre nás zlo, tak všetci buďme rovnakí.
Všetci chceme mať pekné chvíle, no je to ťažké, keď otec si fúka. Mama pije, preto rešpekt všetkým tam dole, čo si prežili stoku. Čo už majú ulicu v oku, čo sa nehambia ani trochu. Čo sa snažia, aj keď majú rodičov v lochu. A prečo ešte existuje rasizmus? No asi prečo, keď zvonka rodičia skúkaný, chlapec od malička núkaný, cez prestavku rýsujú prstami. Ale vždy za to môže výchla, po škole vždycky bola skúška dýchová. Tak sa naučte z tohto textu, že neodsudzujte ľudí za to, že máte strechu a pozrieť na seba vás nudí. No vo mne tá krv prúdi, tak sa pozerám na dve veci naraz. Sú vernejší ako my, pobili by sa za nás. Radšej pozerajú ako dieťa trpí, ako keby majú niečo pekné kúpiť. Nevedia čo je ľúbiť, deti si nepovedia svoje, lebo to začnú robiť aj oni a rodičom to je jedno, ale mne to srdce lomí. Zajímavý bro, myslím, že to bylo pro tebe dobrý, to bude dělat takhle ze streamu. No jasně no. Chápu. Jo, není to špatný. Streamy mě docela baví, jsem rád, že tady jste lidi. 17 lidí je fajn, víš co? Každopádně, jest, točím to i na YouTube rovnou. Takže...